Ahoj. Čau, čau, čau. Tak se to je. Je to dlouhý video. A není to ask? A není to ask. Ale jednou to bude ask. A nemáme vyřešený formát. A budeme improvizovat. A budeme mít na mých nohou noťas mít. A třeba jenom i na mých nohou bude. A bude to prostě takový povídání. Ovšem, protože jsme líné prdele a nechci se nám dělat různé videa. Tisíc videí. Tak uděláme jedno velký. A v podstatě do něj dáme všechno, co jsme chtěli dělat vždycky. A nebude to vůbec divný. Bude to cajk. A bude to v pohodě. Já jdem na to. Dobře, a budeme mít... Rozdělat to na tři segmenty. Budeme mít tři segmenty vždycky. První budou novinky. Mm-hmm, ty zní docela odvážně. Většinou. Dřív jsme měli nějaký pokus o... A on uspěl, on byl uspěl. Velmi úspěšný, líbil se vám. Akorát my jsme čuráci. Protože by se to furt muselo stříhat a museli bychom to mít nacvičený a... A ne, takže uděláme jinak. Až uvidíte zkažený záběr z Gunsmith Cats, tak pochopíte, proč ne. Proč ne, přesně tak. Druhá věc bude, že si prostě povídáme o tom, co jsme četli nebo viděli, takovou formou, jako prostě uvidíte. A třetí... Pokud znáte G-pod, tak něco podobně. Přesně tak. A třetí bude prostě téma. Tento týden máme žebříček prodávanosti pro letošní Mango. Který sice vyšel už v 1. června, 18 dnů zpátky, ale to vůbec nevadí, protože jsme se k němu nijak nevyjádřili. Přesně tak, takže studujeme takhle. Příští týden bude třeba, no, příští video bude třeba ask, když si prostě program, chtěli s tím udělat ask. Další bude video, třeba Boku no Hero Academia. Třeba. Další bude třeba Boku no Pico 3. díl. A tak dále, a tak dále. Takže témat určitě může být spoustu a je jenom na vás, pokud nám třeba i něco vy doporučíte nebo napíšete, co by vás zajímalo. Přesně tak. Můžeme rozebrat i třeba plácnu One Piece a ovoce. Třeba. Nebo bychom si mohli konečně dostat k tomu našemu Pakhazardu. Pakhazard! Jo, třeba těm Pokémonům a takový, jako, jo, prostě takový ty věci. Zapomněl který... říct poslední věc a já vám nechci říkat, protože mě nikdo nevěří. Aha, jo. Mělo by to být pravidelný. Oh, dobré. Uvidíme. Uvidíme. Dobře, tak. Každý čtvrtek. No, takže spíš pátek. Pátek spíš. Takže, jdeme na to. Jdeme na to. A budeme mít mezi částima bude vždycky jako střih, kde bude se znělkou, jo? Nebude. Znělky budou. Ježíši Maria. Tak ty G-bodu taky to zvládneme bez toho. No právě, takový jsem myslel. Aha, tak pojď na první. Tak přesuneme se do prvního segmentu. A první segment je tady, máme tu novinky. Jako první je fair, nebo ještě jsem zapomněl říct, že budou linky dole. Budou linky na novinky. Linky na novinky dole pod videem. Pod videem. O, to tam chci dávat, to nechci dávat. No, tak ty věříš, že ti lidi si to najdou? Ne, proto to jsme my, aby jsme jim to řekli. Přesně tak, to jsou ty... Novinky, které si nikdo neumí najít sám. Remix. Tak jo, první věc, jenom kratička zmínka. Haikyuu bude mít letos svůj první kompilační film. Víš, co znamená kompilační? Že to vezme to, co už jsme viděli a dá to do jednoho filmu. Krásný. Bude to 3. července ten první film a druhá polovina, druhý bude film bude, na to do IMAXu. Bude v september 18. V září? Pěkný. Jo, jinak bude to Negofil Sub překládat, protože jsou líní překládat celou sérii a přeloženou filmy. Ale pro ti, kteří třeba mají skoupy Haikyuu, tak si myslím, že to bude takový krásný osvěžení přímo před druhou sérií, která začne na podzim. Myslím, i já sám to chci určitě zkouknout. Ty taky ne? Jo, určitě. Já to určitě mrknu. Já bych na to šel do IMAX normálně, jestli to bude tady někde v Praze. A jinak Haikyuu je boží, určitě, jako kdo jste neviděli, mrkněte. Navíc to má český překlad, takže mám pocit, že to někdo překládal. Okay. Takže běžte do toho. Okay. Další věc, tu jsme už avizovali, nebo já to avizoval, nebo někdo třetí avizoval na našem Facebooku. Nicméně, One Piece bude mít speciálek. Jo! Juhu! O Sabovi. A je to cool. Je to cool, vyšel ten první promo art, ten už jste viděli ani na Facebooku, k tomu není moc co dodávat. Já si osobně myslím, že nám jakoby tvůrci v těch dvou hodinách, které předpokládám, že budou, že nám ukáží nějakou misi Sabovu, kterou dělá pro revolucionáře, ale fakt neočekávám nic s Dragonem a podobně. Myslím si, že tohle si ona chce nechat do mangy.
To bylo dobrý. A tohle spíš bude taková jako fillerová mise, kdy on ho uvidíme prostě v akci. Plus u toho bude vzpomínat prostě na dětství. Na dětství. Že tam bylo nějaký čtětka. Taky by se tak viděl, ne? Zní to reálně. Zní to, velice reálně ve světě vampírů, jako což je nejlepší. Jako myslím, že prostě vím, jo. Měl bych to nanimovat já. Jako. Další One Piece, který bychom s novinkou k tomu nemohli změnit, je to, že vlastně One Piece se zapsalo do Guinnessovy knihy rekordů! Olá! Tak nečekané. Asi tak. Je to vlastně Guinnessovka nebo zápis v tom, že jeden jediný autor vydal 320 milionů kusů, ne vydal, prodal. Ne, vytiskl se mu 320 milionů kusů kopií nějaké mangy, jo. Což je neuvěřitelné. Představ si v tom plavat. No, představ si tu všechno mangu a zapálit to, jo. To je samozřejmě rohání, ale jako... OK. Ale když já jako obrovský ohň. Ty vole. Skoro jako sabův. My jsme mohli grillovat. Flame of Hope, ty jo. On má Flame of Hope? Má? Nebo bude mi dneska. Bude hranový útor. Oh. Ale teď přijdeme ještě k něčemu, co je daleko starší než One Piece. Dragon Ball. Spousta z vás ještě do teďka nevědělo, do té doby, než jsem tam tu novinku házel. Na že bude nový Dragon Ball. Anime, žádný film, normálně regulární série, na které se podílí kdo? Toriyama, Akira Toriyama. Je to neuvěřitelný, protože Toriyama si furt stěžoval na to, že jsem chtěl Dragon Ball ukončit a všechno. A teď najednou se sere do filmu, sere se do anime. Tak protože jsem do toho sedl ostatní, tak se asi do toho chci srát taky. To je dost dobrý, to je dost dobrý. To je dost dobrý názor. Jsem dobrý. Každopádně v té novince, kterou máte opět pod linkem, teda pod videem, tak máme tam nějaký první screeny, máme tam i trailer a musím říct, že zatím to na mě působí jako mechově. Ale... Mechově. To je nějaký song, není? Tak jsem si právě vymyslel, nevadí. Potent. Každopádně, já se těším jako. Těším se i když ty ukázky na tým mě nepřesvědčují. Vyšla první synopsie a já si s dovolením to přečtu. Dobře, přečti si to. Mám to čísla v ještě? Ne, radši ne. Radši to ještě. Po porážce Majin Buua si všichni žijí v míru a poklidu. Chi-Chi nařídila Gokuovi, aby vydělával peníze pro jejich rodinu, i přestože Goku chce nadále trénovat ve svým Budokai Tenchi, jak se jmenuje, Budokai Tenchi výcviku, si vymýšlím. Jakože je, má vždy jenom Goku. Ano. Zatímco Goten, což je ten druhý syn, ne Gohan, se stává bratříčkem pro Videl, jelikož Videl a... Nevím, jak to je bratr a... je... Chán, Chán jako no, jakože se stává Chánem, sorry. To si myslím. Já taky si myslím. No to jo, ale jelikož jeho brácha se s něho oženil a má s něho rodinu, tak automaticky Goten je pro ní Chánem, to je blbost, vole. Ne? Proto je Chán. Je něco jiného. Já nevím. Vydržte, wait. Jdeme Google translateovat. Co píše? No prostě bratr vole žen, bratr bratra ženy vole. Ty bratr, on vole. To je jedno. Jdeme translatovat, ne? Kde to je? Tady vole. Ale bože, už ztrácíme čas tady vole. Zeď to bude, ne zeď ne vole. Švagr vole. Švagr. Tak. Pardon, pokračujeme v příběhu. Zatímco Goten bude švagrem pro Videl, tak se rozhodnou s Trunksem společně najít nějaký dárek, asi na svatbu nebo něco takového, ne? Nebo pro narození prvního dítěte. Každopádně tahle synopsie údajně má být jenom pro první 4 epizody, nebo tak nějak jsem četl někde. A budou hrát se kratší koule, ne? Mohli by. To bude, prosím, udělej větší prsa, nebo něco takového. Každopádně se vrací kompletní obsazení, mám pocit, že se potom, vrací se i dva. Já nechci spoilerovat pro ti, kteří to neviděli, jako, ale záporno nezáporáci, což je, raz, dva, tři, jak oni se jmenují. No prostě ti dva egyptští bohové. God of Destruction, Beerus a taky jeho mentor Whis. Tenhle je mentor, že? Jo. To je silnější než tenhle, což je překvapí. To je hodně. No to je jedno. Každopádně, ten příběh teda bude pokračovat po Majin Buu, což je super. Já jsem hrozně rád, že to nebude něco mezi tím. Určitě. Což by byl prostě pro mě filler. A samotný, už jsem chtěl říct Oda. Samotný Akira Toriyama potvrdil, že noví nepřátelé budou opravdu ti bohové. Protože těch z vás, kteří viděli ten nejnovější film, ne ten, co vyšel letos, ale ten z minulého roku, ten God Battle of... Ne, to je ten nový právě. Já nevím. Nebo něco s bohama. Tak právě ten film ukázal, že Goku je jenom malinký zrníčko v celé galaxii. A to, jak jsme si mysleli, že Cell, Frieza a Majin Buu jsou fakt jako bísti, tak ani omylem, protože Beerus s Whisem a spousta dalších vesmírných
bohů jsou prostě fakt daleko silnější. Jejich myslím dohromady 9. Pěkný. Takže minimálně 9 velkých arků. Pěkný. Pěkný, pěkně. Já se fakt těším. To jako expanduje to univerzum a jsem hrozně rád, že Toria má se do toho ponoří. Super. Jdem dál. Sorry, že jsem se tak zdržel s tím. Jdem dál. Tohle je velká maličkost. Rozevřel jsem si tu novinku o prodávanosti jakože nejúspěšnější Blu-rayka v Japonsku. Ale ne, podle toho, sorry, podle, to je fakt zajímavý. Nevím, jaký toaletní papír se používá v Japonsku nejvíc. Příště. Ticho, já jsem tady scenárista v téhle části, v tomhle segmentu. A sorry, ale je fakt cool, že 266 tisíc prodalo jenom Big Hero 6, já jsem netušil, že v Japonsku je to takový hit. Ale skrz to jsem to zmínil, tak skrz to, že se mega dobře prodával Jojo, který je... Až někde úplně... Fakt, on tady není, vole! Každopádně byl tam Jojo. A Jojo se prodává dobře, což je strašně super, že Japonci mají vkus a kupují ty dívka, Blu-rayka a kdo ví co všechno. Já jsem fakt za to rád, že... Protože podle toho taky posoudí, že si to anime má potenciál pro další sérii. Proto je důležité to sledovat. Dobře, což mě lepší. No, každopádně je smutný, že Sword Art Online asi v první třicítce zabírá asi 6 míst, což je fakt smutný. Jdem dál, v létě, což bude už za nějaký necelý 2 týdny, kdy vypukne ta sezóna, což jsme zapomněli říct, že Dragon Ball bude 7. července. Tak ve stejný datum mám pocit, ne 3. července, dřív o týden, vyjde Uši Entora. Uši Entora, pověz mi, o čem to bude. To kdybych věděl. Má to být nějaký hororový příběh o nějakém klukovi, který v sobě má démona a společně bojuje proti dalším démonům a má tam spoustu dalších vedlejších postav, je to prý strašně cool. Nicméně to zajímavé je, že to anime dostalo i přesto, že ta manga byla velmi neúspěšná. Ta tak manga je má je jenom zajímavé. 3 volumka, vychází z nějak z roku 1985 a oni chcou udělat anime pro mangu, kterou vlastně skoro nikdo nezná. Zajímavé. Což jako spousta lidí, řešilo, že aha, takže teď přichází nová moda, budeme adaptovat to. Co nikdo nezná. Takže vidíme, co nám to přinese. Trailer určitě na něj mrkněte, mně se to hodně líbilo. Já to tady tak jenom pustím do zákulisí. Jo, no, to ho pustíš, jo. Já ti to pustím takhle. Vidím, tam jsou japonský kliky háky. Ale já ti to ještě dám do hálečka. To nemusím. Musím. Ježíš, oko nějaký tam. Hej, ale vypadá to fakt dobře. Vypadá. Tam dám i zvuk. Ty vole, no to je geniální. To bude hit určitě, to tak úplně. A démoní. Já se nedivím, že skončilo po těch volumkách. No to je jedno, ale vypadá to dobře. Ty jsi kokos, my jste mi nerozumíš. Já vím, já jsem lej. První lidmi. Coming soon. Dobře, tak nebude se na to pořít celý. Můžem, ok, ty srabe, ale tady měl být ten cliffhanger, víš? Pro mě to bude strašně super. Dobře, a to by se líbilo všechno. Štěpáne, ty tady nemáš co dělat už fakt, bude. Jako jestli vám tenhle záběr nepřijde kůl, bude, tak jste prostě trapní, bude. No nic, pokračujeme dál, protože se blížíme do finále. Hele, já to prostě musím, protože My Last Story Ore Monotogari je prostě cool. A máte tam link na první fotku z live action movie. A vůbec nevypadá jako Wolverine ten týpek s tím jako letama. Nebojím, že jsem... Další dvě smutné novinky a zároveň poslední dvě smutné novinky. První z nich je ukončení mangy Silver Spoon. Ještě nemáme oficiálně potvrzeno kdy, ale Arakawa po hiatusu, který teď měla asi dva měsíce, oznámila, že se blíží klimax série. Já vím, že to mě to vůbec nezajímá, ale ta série je hodně, hodně dobrá. Já jsem ty první dvě série anime viděl a furt jsem se nějak dokopával, abych si dal mangu, což dokonce tady můžu dokázat Štěpovi, Silver Spoon 76 musím začít, pěkný. Abych se napojil. Jsi šikovný. A mrzí mě to, že už bude konec, na druhou stranu jsem rád, že to ukončí a třeba bude dělat něco víc akčnější. Přesně. Třeba sequel k FMA! Ty vole! Nebo cokoliv ze světa FMA? To bychom chrochtali blahem. Třeba FMA o 30 let později. To bychom chrochtali blahem. S Elrikovic s dětskama. Ty vole, to bych... Aaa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 a
ta šťastnější zpráva je, že nám končí spin-off Fairy Tail mangy. Obě. Jak Zero i o Greovi. Ice Trail. Hele, já jsem rád hlavně za Zero, protože tam opravdu, ne takhle, naopak, za Ice Trail, protože tam opravdu nemáš prostor, kde manipulovat, ne? Protože o Greovi jako víme skoro všechno a oni, what the fuck. A oni se rozhodli prostě, nebo Mashima se rozhodli to dál jako být šťavit, přitom tam není co. Já vím, to je skvělé, ty by photoshopoval.
Takže tak, no. Takže jako jsem rád, že Grey končí, ten spin-off, spousta z vás to určitě čte. Nicméně Zero mě baví, jako fakt jako Zero mě baví víc než normální Fairy Tail. Zero mě to, že přijde fakt zajímavý, navíc to ukazuje ten původ té gildy, jsou tam ti týpci ještě strašlivě BDS. Máš tam vlastně dva z těch 10 Saint, yeah. Magic, what, něco. Takže je to fakt zajímavý. Je tam ten Voren, ten stromovej, ještě hezký. Pěkný. Jakože zamakanej, hezký, mladej, šternatej. Jo, kousek zubně. No, takže obě dvě, jo, a zapomněli jsme říct, bude to 17. července, kdy bude vycházet ten časák a vlastně to znamená, že bude už jenom jedna jediná kapitola u obou z těch sérií. Hurá! Hurá! No, a teď se přesuneme do druhé části. Tak, druhý segment, druhá část a ta je teda co? To je povídací. To je povídací, ok, povídáme si. Pojď nám povídat něco. Hele, četl jsi něco zajímavého v poslední době? Čtu zajímavý. Dobře, tak. Nevím k Torikovi. Nevím k Torikovi, protože spousta z vás by chtěla vidět samostatný dojmy, ale jsme líní. No can do that, baby doll. My jsme skončili někde uprostřed fightu s Bambinou, mám pocit, nebo ne uprostřed fightu. Po fightu, jak utrhli koule. Ano. No a od té doby jako se toho stalo sice dost, ale... Ale z rychlosti, hele. Jde to zpět strašně rychle k koncu. Je to smutný. Jde vidět, že Shimamura nebo jak ten autor je asi tlačený Jumpem. Hodně, podle mě jako tady jde vidět, že jestli bude chtít opravdu, tak to může ukončit během 20 kapitol, úplně celou Torikou. Proto i ten nový one shot už si jako dává půdu pro novou sérii. I když teda tam one shot bude hrát. Na ten one shot vám taky hodím link. Bude tam psaný one shot od autora Torika, Vojtečka link. Pro ty hloupější. Tak, pokračujeme dál. S Torikem. Hele, ten nový ark, nebo ty nový arky, přesně tak, vypadají dobře, jako já se na to hrozně těším. Určitě. Rozvětvení týmu, ale podle mě bylo hrozně očividný. Naprosto. Mluvil jsem se tady vedl s kolegou, který říkal, že nečekal třeba Burančího ze Zebrou a já, what? Teď to bylo úplně jasné. To bylo úplně jasné. Se dávali jako dohromady. To stejně jak vlastně měl tam toho tyrana, který by přesvědl s Kokem. A Sunny s Lightbeardem. To mi jediný nedávalo, jakože... Mě jo, protože oni v těch Cooking festivalu si nadávali. Aha. Takže mi to přišlo jako, že to pout mezi nimi vzniklo právě. Já jsem zapomněl, že vlastně v japonských sériích se poutvo vytváří tím, že po sobě křičíš. No a Toriko jako s tím, tak stále, to asi bylo... nečekal nikdo. A maximálně někdo čekal, že si tam projíždí Komatsu, ale jako při minulé kapitole řekl, že bude sám získat ten... To je překvapilo teda. Ano. Já jsem fakt... Protože vem si, že Starju není kuchař, ne? Není. Právě, že oni nemají kuchaře. Nemají kuchaře, právě. To znamená, že oni ho nebyl kuchař. Cool. No, objevil jsem taky poslední ze tří zlatých kuchařů, což je ten Gingy, nevím, jak se jmenuje. Hej, musím říct, že mi to hrozně rozsekalo. Úplně, ten má ty obočí a potom pod tím má ty oči. Je to fakt bylo super. Fakt funny. On je vtipný, že ty brýle nosí právě na tom obočí a že to mátlo. Ano. Ta postava je fakt strašně crazy, ale tohle jako ten autor si dosáhnout vyžívá. Ale to je super. Celkově, to, jak nám popisoval ty jednotlivé lokace, ty areji, to bylo podle mě skvělý. Jako fakt jde vidět, že to měl promyšlený ten svět jako dobře. A fakt nevím, co se děje, že najednou zrychlil tak strašně moc tempo, protože je to škoda prostě, jo? I když zrychlil, tak si myslím, že jako to potrvá ještě dlouho. Jako potrvá, ale prostě opravdu, pokud se to třeba pokud se to ještě víc propadne, ty prodeje nebo cokoliv, nebo prostě najednou bude to hodně špatný, tak se bojím, aby náhodou nám prostě neřekli, že... Já si myslím, že zrovna Toriko je manga, kterou oni neukončí jako nějak otevřeně, že fakt mu dají ten prostor, aby to ukončili. Už to má dost kapitol, bude to jak Reborn, jako jo. Takže já bych se nebál toho, že mu řeknou, a teď to nějak ukončí během 3 kapitol. Takhle to nebude. Věřím tomu, že mu jako dopředu řeknou, hele, máš třeba rok, jo, nebo něco takového. Ale co jsem chtěl ještě říct, 327, jo, že si myslím, že jako minimálně k těch 450 se to ještě dostane, fakt tomu věřím, já si myslím, teď to rychlostalo 7 let, myslím si, že jako... Já bych rád spíš, že to je 400, no, ten další rok už nebude. Já si myslím, že jako do příštího roku do Vánoc to ještě bude, fakt si to myslím, že jo. No ale ještě zpět k tomu příběhu. Ty lokace jsme teda probrali s tím, že mně se hrozně líbí, jak takže pro ty jednotlivý, trošku se ještě to, že pro jednotlivý ty dvojce, tak máš jako to příhodné prostředí. Ano. Že pro Sanyo s tím máš tu nejkrásnější lokaci vůbec, jo. Ten Vulkán, jdou do vzduchu, že? No, jako... což bylo tam pojížný a takový. Zebra z Brunanči bylo mě to nejdrsnější prostředí vůbec, jo. A to bych se tam, že bylo. Ale to bude použít, ty brunoucí, a ta džungla, jako, na to se fakt těším, to bude super. Jako tohle má autor, jako Torika, fakt vráží, protože on to umí. Co jsem chtěl ještě říct? Jo, jak ty říkal, ty dopravní prostředky a naši ty šelvy a tak, je to super. Ale nejvíc kvůli ta Staržnova, že jo, ta ještěrka. Jo, ta je super, no. Ale celkově je to strašně...
Jako kde jinde dokážeš přikousnout prostě zvířata, které jsou dopravními prostředky, ale fakt vypadá jak dopravní prostředek. Had, který vypadá jak vlak, ryba, která vypadá jak ponorka. Ono je to napůl jako být stroj a napůl ryba, je to strašně zvláštní. Pokud si všim, tak posledních od Cooking Festivalu... On už nemá vlastní příšery a má je od lidí. No? Od lidí, no. Což je strašně super, že pokaždý píše skvělá práce od blablabla. Otázku je, jestli jenom jiná prdel nebo i vymýšlet, ale já jsem asi nedivím, že už jako... No jasně, prostě... no. A co? Na druhou stranu, jako pokud tam bude někdo, kdo mu vymyslí jednoho z osmi... Králu, tak nevím, jako to už si myslím, že bys to mohl vymyslet. To je taky pravda. Protože zrovna ty dopravní prostředky, jako, no, uvidíme. Každopádně nám se to líbí hodně teď, si myslím. Určitě. Teď je to zrovna v tom bodě, kdy je to fakt epický zas. Ano, je to zase super, když se zase řeší svět, když se řeší prostě všechno ostatní, nepapá se, nebrečí se a... Byl super, ještě ten flashback za Midori... Jo, za Midorou. Tím týpkem. Za Midorou, je to on, jo, že jo, to nějaký boss. Bishokuki... Bishokukai. Gurmetu. Gurmeti a gurmáni, vole, to je ultimátní slovo. Tak, ale to existuje gurmet. Nevím. Okay. No, takže tam ten flashback byl taky superovej, to jsme se vlastně dozvěděli, že vlastně Komatsu se dostal úplně easy peasy stále. Ano. To se nás hodně jakoby tížilo tehdy. A ještě jsem chtěl zmínit jednu věc k storikem, a to tu, že tam byl ten kakazvrat. Jak vlastně Tepej přišel. Ano. Byl to Tepej, že? Ano. Ne. Ano. Okay. Ne, tam byl vole, tam Blue Nitro. Blue Nitro. Modrý čuráči hlavy. No a Akácia možná bude Dark? No bude. Akácie. Bude Dark. No ale to je jedno, uvidíme. Takže prostě... A Enadr bude. Takže prostě líbí se nám to, je to cool, ale jdeme na National fucking Tizer. Protože to je ještě lepší než to Riko. Naprosto. Hej, já jsem naprosto spokojen. Ale jako já musím říct, že mě jako do hypu dostala zas až ta poslední kapitola. Naprosto. Měli jsme tam vlastně předtím ten Gaiden, no ne Gaiden, tu minulost s... No byl to Gaiden na půl, s Dianou. S Dianou. A s Matronou. A jako, jo, proč ne, ale trošku mi opadl hype během těch třech týdnů, když to vycházelo. Dvou. A potom se to vrátilo se do přítomnosti a... Ale já ti něco řeknu, bylo to hrozně... takový na silu natlačený, viděli, těsně před kapitolou, než byla Matrona v našem příběhu jako ve současnosti. Aby jsme viděli ten šok, no. Takhle, já jsem si původně myslel, že Matrona bude zlá, že zabila tu její kamarádku. Ano. Ono to vypadá, že asi zlá nebude. Ale je teda fucking badass, jako, o tom žádná, jo. Je hodně silná, mě to až překvapilo. Já jsem myslel, že bude jako mnohem méně silnější. Ona totiž Diana nevypadala taky nikdy nějak, jako jasně obr silná všechno, ale vždycky byla taková, patřila mezi ten slabší syn. Jako, bral si prostě jako takovou tu, dobře ona tam je, ale nikdy neudělá nic velkého. Souhlas. No, každopádně tady se ukázalo, že opravdu obří v sobě mají potenciál. Maj. Hrozně se mě teda ta jako... Ano, bylo naprd, že jsme tehdy v té minulosti se jakoby zastavili v našem současném příběhu a museli jsme zřešit Dianu a tak, ale mně se to fakt líbilo skrz to, že nám to ukázalo, kulturu, ano, ukázalo nám to ten klan těch obrů a bylo to super, jak bojovali proti těm nájezdníkům a takový, jak spolupracovali s lidmi a tak, takže tohle super. Ale říkám, až ta poslední kapitola mě dostala do hypu, ale než se k ní dostaneme, tak musíme zmínit to, co se dělo předtím a to, že Gouter je furt stále pičus, sorry, ale je. To, jak si hraje furt jakoby z paměti, mě fakt jako už nebaví, je to otravný a chtěl bych to vymazat ze své paměti. Díky, Koutre. A to, že Diana zase přišla o ty vzpomínky, mě to prostě sere, protože... To je na piču, to je... King za ní měl jít, vyznali tu lásku. Ano. Ne, vole, ona zase musí ztratit paměť. Jak... Tohle mě jako na tom autorovi sere, že tam furt někdo ztrácí tu paměť, jo. Ne teď jenom s Goutrem, ale i to se táhne celou sérii, jo. A to mě tohle nebaví, když někdo ztrácí paměť. Nikdo něco neví. No, ale důležitě jsme se dozvěděli, že Meliodas má někde za pečetinou svou pravou sílu. To je ono, to je hodně epický. Mě na tom ale jediný sere to, že v podstatě teď Meliodas bude vypadat, že ho získá zpátky a on bude vypadat jako ten největší BS týpek. A potom ho získají ostatní zpátky a oni budou vypadat ještě silnější Meliodas. No to ne, protože nejsilnější se nebude vypadat Escanor. Promiň, já zabudol. Escanor. Escanor přijde a všechny výkosy uvidíš. Já vím. A ne, on dojde a zabije nějakýho démona úplně na rád. Ten, kde se přikázal. Komandant. Chceš komandant. No to je no. Takhle, ale my jsme úplně vynechali to, že ten epický souboj, kdy tam přišel ten, jak on se jmenuje, Gulgan? No... Bav lidi, vole. ahoj, jak smát? Ne, jako bav lidi v Mango. Jo, bav lidi v Mango. No, došel tam ten týpek a právě byl... Vykosil ten, bylo přece jako úplně všichni vykosil a vypadalo to, že všichni umřeli, jo. No. Pamatuj si to, doufám. Pamatuju si to. To jsme neřešili totiž. No, no, jasný, no. Vůbec, tak řekni názory, pojď. Bylo to dobrý, podle mě. A mně se to líbilo, ale vůbec si nevím, který ho myslíš, totiž.
Ježíš, ten s tím... Ten s tím knírkem? Ne, ten, co je vykosil předtím s tou helmou. Ještě super. Zapomněl jsi, vole. Goutr na tebe, vole. Galán, jo. Galán. To je první syn, první z přikázání, které se nám ukázalo. Pravda. Ano. Pravda. No a má, že jo, sílu přes ty, kolik tam teď říkal. 18 tisíc nebo přes 24, no, opravdu velký moc. A to bylo super, bylo mě jako celkově vám teď tady ty dostali hrozně nařezáno. Dostali úplně super, a bylo to super, jak viděli svou přítomnosti a najednou pak zdrhali prostě a jak máma potom přežrala toho ohivýho ptáka. To bylo teď v neposlední kapitole. No a to strašně přeskakuje. Přeskakuju, no. Děláš to zmatený pro lidi. Mám to zmatený, sorry. OK, tak nebudem to dál řešit. Hele, na Natsu mě momentálně s One Piecem a Boku Hero Academy baví úplně nejvíc, takže já to mám takhle. Určitě souhlasím. Hlavně z Boku, víc? Hlavně z Boku, přesně tak. Boku bude nejlepší prostě. Ne, jako fakt na Natsu začínáš plát na tu nejvyšší pozici právě skrz to, jak dokáže v každé kapitole hrozně strhnout. Určitě. Je to strašně super. Už ani mám pocit, že ta kresba je zase na té stejné koleje, jak bývávala. Ale ne, já si fakt myslím, že začátek toho arku skrz možná Escanora, jak kreslil nebo něco jiného. Fakt si myslím, že tehdy trošku polevil v té kresbě. Okay. Ale to je jedno. Každopádně prostě těch rysy přikázání podle mě ukázali úplně novou dynamiku pro celou tu sérii. Je to strašně super, hrozně se mi to líbí. A teď, jak se tam objevila knírek, tak super. To, že Matrona vůbec dokázala jim jakoby ustát jejich útoky. A dala jim jakž takž na prdel. Paráda, fakt paráda. Jsem teď hodně zvědav, co bude dál. Líbilo se mi, že vlastně Meliodas nebo takhle, že oni cítí tu svou přítomnost za několik kilometrů daleko. Jo, to je fajn. Ale mám poslední věc, kterou chci ještě říct, a to je ta Merlin, která mě hrozně sere tím, jak když prostě... Tam je, i když tam není? Ne, ona furt si hraje na tu nejchytřejší na světě, ale vždycky ho přijde s řešením až ve chvíli, kdy je to tak, pozdě pro mě. Jako. Tak jako jasný. Kdy už si řeknu, že fairy tale twist. To je pravda. Jo, a to na mě fakt začíná srát. Že by to mohla říct prostě, hele, uděláme to. Od začátku, co ta Merlin je, tak furt jako je tajemná, jak štrudl, vole. A pak, vole, pokaždé, když jsou všichni v piči, tak ona, vole, ale já mám vlastně tohle. Od 20 kapitol všichni v piči. A já mám vlastně tohle. Od 20 kapitol v piči. A Meliodas má vlastně tohle. Tak to mě úplně deprimuje. Ok, chápu tvoje. Proč nevybalí všechny karty hned? Protože by to nebylo příběh. Pro manga příběh, pro dynamiku toho příběhu to chápu. Ale jako logicky to nedává smysl. Dobře, to je pravda. Jo? To je pravda. Ale autora chápu, co tím chce docílit. 10 z 10. Naprosto souhlasím. A teď ještě bychom si mohli povídat o Fairy Tale. Což Fairy Tale jen tak jako lehce. Teď jsme neřešili hrozně dlouho. Ale jenom si vyjádřil, protože mě zajímalo tohle. My jsme se hodně nebavili s vámi. Jak si ti líbí to, že království Fjord je najednou strašně malinkaté a je tam milion silnějších mágů v úplné prdeli? No je to prostě, je to zase více svých prstů. Jako já nechci Mašimu, jako nechci mu křivdit. Mám pocit, že tam nikdy neřekli, jak ta země je veliká. Jako, když tam byly mapy, tak vždycky jsme měli nějakou zemi Fiore. Vždycky byla to v anime bylo království Fiore a kolem toho byly ostatní. Jako no, takže jako OK. Ano. Ten růst tam pořád je, nicméně ano, takhle to může nám přijít, že to je víc svý. A mě to vadí, ale mě to vadí z principu, protože to je Fairy Tale. Nicméně chci říct, že ta kapitola, kde se osvětlila Natsuova minulost, kdy vlastně on byl ten pokusný králík, že ano. Pro Zerefa, jeho brácha. Hele, to se mě líbilo dost. Jako. Souhlasím. To byl zajímavý twist, prostě. Ano, máme Eternal na ten Dragon. To se už prostě, přepokládalo od doby, kdy se End objevil. Ano, ale prostě... To bylo fakt dobrý. Jako, ta kapitola byla sama o sobě dobrá, jenže dívejte, tady je ten problém. I tak ten konec s tím Zerefem, jakoby jak flashbackoval. Jak přišel vlastně za Aknologii. Ano, prostě. To bylo hodně super za tou lidskou stranu. Přesně. Tyhle nápady jsou super. Chci říct, že my bohužel tohle nedokážeme nějak víc hypovat. My se dokážeme pro tu danou kapitolu nadchnout. Jenže my víme, že pak to bude stejně úplně v prdeli, protože Mashima nezvládne. Jak souboje, tak ty zvraty, bude tam zaznatlačený přátelství, slzy, one hity a podobně a v té chvíli to prostě pro mě se celý rozpadá. A hlavně on teď zase tam řeší jinou linku, než aby řešil tu linku s tou Aknologiou a s Zerefem. On teď zase přidává miliard nových postav, doslova miliard nových postav, který má být ještě silnější, než na co je teď. Jo, jinak celkově ten mini arc 4-5 kapitolový, kdy se Fairy Tale znovu jakoby semknul, ten byl úplně hrozný. A jak Natsu porazil Boha, tak normálně jsem fakt vyprskl smíchy. To jsem fakt jako se svá říkám, to si fakt děláš prdel už, vole. Říkám, jak tohle vůbec můžeš psát s klidným ksichtem, vole. A tam je to, že ještě teď mají být někdo silnější než on. Jako někdo, kdo Natsuovi teď dá zabrat. Je to směšný, jo. Je to směšný. Je to. Jako ano,
skrz to, že porazil Boha, najednou nám ukázal, že vlastně na co je taky, vole, prostě nejsmělnější bytost na světě. Hmm. Takže najednou vlastně on ti řekne, no víte, vypíče, co jste to hejtili, proto na co všechny vám hitnou, protože je vlastně ty nejsilnější, co tady chodí. Tak tím pádem, o co, proč my se máme o tu postavu bát, jako? No. Proč já se mám o Natsua bát, když celkově on všechny má porazit? Dobrý, chápeš? Netrap se tím. Pičo, jo, prostě. On prostě Mashima nepřemýšlí, fakt nepřemýšlí. Tak, to jsme si tak jako zanadávali, jo, jsme to líbil, a jdeme na třetí segment. Jinak, ale já jsem ještě chtěl říct jednu věc, vůbec se mě nelíbí ty nový mágové, ale já nechci přeskakovat ještě na segment, ještě máme čas 30. Že příště proberem do 10 minut, dobře. Sorry, ale chtěl jsem řešit ty nový mágy. Jdeme zpátky? Na ty mágy. Dobře, mágy vypadají úplně hrozně. Když si to teď srovnám právě s 10 přikázáníma, no, a teď srovnáš ty Saint mágy, ty nejsilnější, tu desítku, ten kancel, nebo jak oni no, tak jako vypadá úplně trápně, vole. Ten jednička, vypadá, ne, dvojka vypadá jako upír, vole. Prostě trojka vypadá jak svetovaný staříček, vole. Čtvrka je teda Warren, myslím, ne, ten stromovej. No. No prostě hrůza. A to, že Erza je nový Guildmaster, mě taky úplně neprimuje, vole. Já chci Godzilla, vole. Ale a kde je kurva Shanks, vole? Kde je kurva Shanks, vole? Myslíš, ty myslíš Guildmaster? Přesně tak, vole. Jo, člověče, no tak, nevím. Jako je fajn, že se o něm zmínili, ale do prdele to nedává tak vůbec smysl. Tak to prostě nesmí řečit. To je fakt trafný. On se totiž objeví na tom kontinentu, víš, a bude tam, hele, já to vlastně celou dobu jsem tady. A mimochodem, pokud máte rádi Guildarce, tak si právě přečtěte ten spin-off s Graham, protože Guildarce je tam druhou vedlejší postavou. No, jdem dál teda. Ne, tak dám další dobrý. Pokračujem, přece nebudem mluvit jenom o třech mangách. Dobře, tak řekni další. Shigatsu, jak jsi spokojený s koncem anime? Ty jsi nedělal dojmy na to, pojď. Plakali jsem. Počkej, dělal jsi na to dojmy nebo ne? Nedělal. Tak konec, ne? No tak řekni konec, protože se na to pár lidí ptalo i na lásku. Plakali jsem. Bylo to velmi silné. A nečekal jsem, že to tak skončí. Doufal jsem, že to tak neskončí, věděl jsem, že to skončí, ale doufal jsem, že to tak neskončí. Nespoileroval jsem to z mangy. Nespoileroval jsem to z mangy. Koupil jsem i první volumko v angličtině už konečně, jak jsem říkal. Hype is real. Hype is real, jako úplně. Ach jo. Takže dopročíš to všem, proč kteří mají duši. Kteří mají duši, mají rádi prostě hraní na klavír a violu a píčapa. A prostě je to skvělý. Ok, Cukuroko, třetí. Hej. Nespoileruji, protože já ještě jsem nezačal, ale jak se ti to líbí? Mně se to nelíbilo, takže jsem viděl 4 díly. Počkej, ty skončil za 4 dílů? No. Fakt? Myslím, že jdeš furt dál? Ne, já jsem to nic neviděl. Mně se to prostě, jako je to super, je to dobrý, ale teď se tam upojivoval jako Virakuzan. Uh-huh. A mi to přijde strašně. Počkej, Akashi? Jo, ten jeho tým prostě, jo, jakože on bude driblovat pomocí dvou prstů. A najednou prostě porazí úplně všechny. Už mi to přijde fakt jako moc. Přehnaný, jo. No tak je to v finále skoro. No jako jo, ale. Já jak je má si potom porazit, jako, jo? No jak, vole, budou driblovat bez prstů, vole. Pomocí přítomnosti. Třeba, se bude dívat na balón, na balón. Což, by the way. Pojď, ukáž, vole, jako víš přítomnosti driblovat, vole. Skill. Tak jo, Kuroko, ještě něco sledoval, ještě třetí věc, já to vím, že jsi to sledoval, a nemůžu si vzpomenout. Vůbec nic, já to nesleduju vůbec nic, já jsem strašná. Tak sledu vás, protože my jsme mimo recenze nikdy neřešili, co sledujeme. Vůbec nic. Fakt nic? Nic. Ok, tak... Tak pojď ty, co War Trigger? Hej, War Trigger je boží. War Trigger je pořád boží. Já to říkám furt, ale o tom bude samostatný video, protože to je boží. Já, to bude fakt jako, já budu hypovat ten War Trigger furt, jako, to je... Hej, teď momentálně tam ten arc té invaze, já teď koukám na to anime a baví mě to mnohem víc než v té manze, a je to fakt super. Postavy zajímavý, akce, ta taktika je kurevsky dobrá prostě. Tam prostě jsou schopnosti, oni spolu bojují přes barák, tam je prostě mezi něma barák. A oni prostě klíčkují svýma jakoby útokama přes baráky. To je prostě fucking awesome. Tak to je fakt dobrý. Hej, a jsou tam lidi prostě se sekerama, jsou tam lidi se světelnýma mečama, jsou tam lidi se samopalama. Je tam týpek s cigaretou, který prostě je fucking awesome. Miluji to. Miluju to! Já vím. A pak až se začne objevovat nový světy. War Trigger, teď to začíná překládat nějaká slovenská skupina, prvních 10 epizod je přeložených. Podle mě to jakoby... vás hypne až kolem 14. epizody, takže ještě vydržte, ale pak na to fakt vlítněte a věřte mi, že to je fakt super. Další věc, kterou chci říct, tak Jovan Mushi Pedal, finále naprosto dekberoucí, pro mě to osobně druhá nejlepší sportovka, jakou jsem kdy v životě viděl v anime. První místě furt Hajime a třetí Haikyuu a čtvrtý Kuroko. Kdyby to jako zajímalo. Toren a jeho živříčky, ty jo. Každopádně Jovan Mushi Pedal doporučuji naprosto všem, i když nemáte rádi cyklistiku. Já upřímně doufám, že udělají třetí sérii. Teď má vycházet film, který bude navazovat na druhou sérii.
podle mě i to finále, já jsem trošku čekal, že to takhle skončí, kdo vyhraje ten Inter High, ale nevadilo mi to. Já vám už se někdo nasleduje, neboj. Jseš pičo, jseš koko tvoje. To bys náhodou, neviděl jsi 700 zhlédnutí, 40 lajků a asi 12 komentářů. No super. A 12 komentů, kteří to sledují, ty šunku. No jak ty tvoje mainstreamy, vole. Každopádně je to fakt super a jo, vám už je pěná, doporučuji úplně všem, je to super, super, super. A poslední věc, kterou chci řešit, tak, a nebo ne, já si to nechám na jindy. Nech to na jindy. Ne, nechám to na jindy, jdem k tomu poslednímu. A ještě by the way, Boku na Hero Academy, super, jo, jako. Všichni si najděte Boku na Hero Academy, co se teská. A možná Česko do Black Clover. OK, pokračujeme. Už jde na třetí segment? Jde na třetí segment. Vítejte na třetím segmentu. Tak, nejdřív řekni kolem a kolem, já si nám důležit, že při Čech z minulého roku. Prostě, jako třetí segment se bude měnit. A v tomhle segmentu si teda teď budeme mít takovýto hlavní téma, který mělo být jako nejdelší časem, ale zatím to tak nevypadá, budeme to proměnlivý. A... Vyšel trailer na Gangsta! No úplně super! Do novinek to musíme dát, no, úplně příští týden, příští dáme. A prostě jde o to, že v mangu, Japonsku vychází prostě mangy, že jo, to víme všichni. Ty vole, a oni mají žebříček. Pan of Frozen strikes again! Z papíru na kroliku. A já jsem zase sekl. Řekni to ty. Zkrátka podíváme se na žebříček nejprodávanějších mang, co jsou v Japonsku. Pozor! To, že něco je někde výš než něco jiného, neznamená nutně, že jedno jediné volumko té dané série se prodalo víc než toho, co je pod ním. Já vám to ještě ke koncu nějak trošku víc vysvětlím, protože lidi to opravdu nechápou a mě to dosere. Každopádně, v rychlosti, minulý rok... Co je? A mě to dost sere. Takže proto vám... Minulý rok, jenom abychom si to shrnuli, první pětka... Dělali jsme video, ale řekni těch prvních míst, prosím. Attack on Titan, number one. One Piece number 2, Kuroko no Basket, třetí, čtvrtý Naruto a pátý Magi, jo? OK. Magi, Naruto, Kuroko, One Piece a Attack on Titan. A teď se nám to hodně, hodně změnilo. Hodně, ale my půjdeme odzadu. Úplně prostě půjdeme odzadu znovu. Jako protože musíme, protože to rap. Ne, dobře, tak sorry, no. Ne, půjdeme odzadu. Správně. OK. Na 30. místě Hozuki no Reyetsu, který by the way minulý rok bylo 6. Což je? 6. bylo. To je to o tom, to je ten gagová manga o tom démonovi. A jak vládnete opeku. Mimochodem, minulý rok prodal 3 miliony. A teďko jenom milion za tu první polovinu. Ten milý to. No nic, pokračujeme. Pak tam jsou nějaký sračky, co neznáme. Sračky. Neon. Sračky. Známe potom až na... Počkej, ne. 27. místo Strop Edge, což je prvotina od autora Alvaro Wright. Tak to je krása. Pokračujeme na... Ale na 26. místě máme Kingdom. Což je věc, kterou nám hypuje jeden náš kamarád. Přesně tak, tím toho zdravíme, jestli to vidíš, čau. Mimochodem Kingdom minulý rok 21. místo, takže se taky pohoršilo. Taky se pohoršilo, ano, prostě horší se to. Ale proč se pohoršil? Protože tam jsou nové mangy. Třeba jako Gintama, která vůbec není nová. 25. místo Gintama. Přesně. A nad 24. je Bleach. A víte, co všechno prostě je nad Bleachem, Gintamou a Kingdomem? Všechno. Já jsem koukal, já to chci furt zrovnávat, sorry. Pokračujeme bez rovnávání. Na 24. místě je Your Lie in April. Takže, chceš mi říct, že Shigatsu, ta ubulená romance, ta ubulená je lepší než fucking Ichigo? Jo. Tak to je cool. To je hodně cool. Blahopřej! Měl bys to koupit. To abychom udělali recenzi. Uděláme recenzi. Bude recenze. OK. Ale na 20. Ale ty jsi neřekl, co to znamená, protože někteří to nemusí znát. Shigatsu to taky minusu. Je lepší než Bleach. Prodávanosti. No a Parasite. 22. místo. To se nedivím, to je docela... Ono je to stará manga. Je, ale je to zároveň udržený v hypu anime. Já bych ale právě čekal, že to už každý má doma, víš? Jako každý Japonec, už to musíme doma, to je klasika. No tak jako je to klasika pro ty starý, generace, pravda, ale pro ty nový, to prostě není. Prostě oni to přečtou anime a potom to chtějí koupit. 21. místo One Punch Man, který bude od září vycházet v tiskové podobě od Vizu. Ne, tiskové, v papírové podobě, ne digitálně. Jo, pro a bude to strašný hit a všichni to koupíme. Bude to boží. A potom to bude vydávat i kreativ. Já mám Punch Man, jako k tomu by se taky někdy mohli vyjádřit, no, až to dočteme, či oba. 20. opět do pomáhání anime, protože Seraph no End, Ovary no Seraph, anime je hodně populární, no. Jo, zase, měli jsme pravdu? No, je to mega, no. Je to mega, je to mega. Ježišpane, ještě jsem ještě ani neviděl. A... Každopádně jakože 20. místo milion, necelý milion a půl prodat v první polovině docela dost slušný na Seraph, protože to... na jednou volumku asi pamatuju, že on mýval kolem 120 tisíc, takže... Tak jak se to zvedá.
Každopádně, 19. místo. Oh, trigger. Jsem hrozně rád, že se to zvedá. Teď jsem koukal na žebříček jakoby týdenní. A i když Boku je lepší, přestože nemá anime a není tak zachovaná, tak World Trigger se zvedá. Jakože 300 000 na volumko sice není epizní hit, ale je to furt dobrý. To je super. A hlavně, já jsem prostě rád, že i taková menší věc se prostě uchýbla. Fakt super. To je dobře, našel jsem svým fandom. Ale co spadlo, protože skončilo, tak je Kuroko no Basket na 18. místě. Kuroko, který byl v top 5 minulý rok, tak spadl až na 18. místo. Není se čemu divit, anime skončilo, manga skončila. Teda anime pokračuje. Manga skončila a lidi dokoupili volumka a tím to hasne. Přesně tak. Jako co víc chceš kupovat. Vychází teda i ten sequel, který ale vychází nepravidelně, myslím jednou za měsíc, ale nejsem si jistý. Ale nevím teda, no, uvidíme. Každopádně, co taky spadlo, tak je Magi. Minulé stejně jako Kuroko v top 5, najednou 17. místo. Fakt velký sešup. To jde trošku níž, no. Magi celkově ale slábne, Magi hype, jako tam to jde vidět. To je stejný jak Attack on Titan, no tak prostě opadává to. 16. místo Detective Conan, což já to stále. Já jako furt, jako... Nechápeš proč? Ne, já si myslím, že to je boží. No. Já jsem viděl asi prvních 4 epizody jenom, ale mě spíš jakoby udivuje, že to lidi furt baví, jako. Protože tam ten posun příběhově není žádný, co jsem slyšel. No, a je, že pořád řeší jakoby... Furt se řeší jednotlivý případy a ano, máš tam linku, kde on se snaží znovu dostat tím dospělým mm-hmm. a občas se to povede a blablabla, bla, bla, je tam ta romance. Ale furt je to zase kdy na jednom bodě, jakoby, jo? Zajímavý, asi to kupuje třeba starší lidi. Že? Ono navíc možná detektiv akorát asi koupí kdekdo jakýkoliv volumku a stejně se chytne, no? To je pravda. No, 15. místo Food Wars Shoku Wiki no Souma. Chceš rád, co? Poslední kapitoly jsem nečetl, bohužel. Ještě minulý byl 20. No, takže se polepšilo. Polepšilo se. A dejme tomu pomohlo. To se dalo čekat a prostě tohle to bude takový ten hype, co bude a pak spadne a prostě, ale je to podle mě super jako příběh zase. 14. místo Tokyo Ghoul RE, což je to pokračování manga. Není to teda už ten originální Tokyo Ghoul, už je to ta druhá manga. Tam je to docela úspěch, protože mám pocit, že ty tržby, nebo ta prodávanost je jenom za 3 volumka, protože on víc nemá už jako vydaný. To je docela mazec. To je masakrální, no. Takže klobouk dolů před Tokyo Ghoulem. To vychází nějakých 600 000 ty vole na jeba volumku, a to je docela mazec. To je hodně slušný, no. 13. Nisekoi. Tohle jsem nečekal popravdě, nebo jako, já vím, že to je populární. Věděl jsem, že bylo. No. Ale až takhle, to je fakt hodně. No jo, jak souhlasím, no. Já teď hledám, kde byl minulý rok, ale teď... Ty vole, minulé desítka, vole. Minulé desítka. 2-4. Klesá. Klesá, o 6000 klesal. No to je jedno, ale Niseko je furt populární, protože druhá série anime teď. Prvá, a mimochodem, minulý týden začal arc, který je v manze můj nejoblíbenější. Pěkný. To je jakoby poslední dobrý arc v celý Nisekoi. Pak už dalších 150 kapitol nic. Protože je to příběh, no. Jo. Chci za mnou do učitelky. Oh. Jako ten vedlejší. Jo. A běží za ní v dešti, s dešníkem. Ne. Aby mohlo odletět na letišti. Víš, ono mu odletí. Jo! To je jak real life, ty vole. Jo, no. Fairy Tail, 12. Padá to a jsem mega rád. Jo, tohle by mělo být tak 25. To by mělo být vůbec mimo 30, vole. Ace of Diamond, 11. Strašně jsem rád, že sportovky jedou. Sportovky pořád. A Ace of Diamond, pokud se nepletu, tak mu teď taky běží druhá série. Ale desátý... Je to ten baseball, že jo? Je to ten baseball, ale 10. místo tě potěší úplně nejvíc. Určitě. Hej, ale Yowabushi Pedal spolu s Boku Hero Academy vyhrál bojový a sportovní nejlepší jakoby shonenovský nováčky, nebo ne nováčky, ale já nevím, co to přesně za nějakou to udílení, ale dostal ocenění. Jo. Jak je vám už tak Boku. Hej, já jsem mega rád, protože je to prostě svěží vítr, jakoby. Je to fakt super. A jo, vám můžu říct, to podle mě fakt mega zaslouží, já jsem strašně rád. Když říct o něčem, co má přes 6 volumek, že to je svěží vítr. No, ono jde o to, že Vemuši, dokud neměl anime, tak proplouval pod radar. Jo, nikdo to nevěděl. A ono to má i takovou jako hodně prostou kresbu v těch volunkách. Najednou anime a obrovský boom. Bo. Ale upřímně, to anime tomu dělá medvědí službu. Protože já, jak jsem to srovnával, tak já bych tu mangu nedokázal číst, fakt ne. Podle mě ta manga je vyloženě hnusná. Fakt je hnusná, podle mě. Jsem neviděl hnusnější namalovanou mangu. To i Útok titánů vypadá fakt hezky. Podle I Hunter, jako i Hunter. I ty skicovní Hunteri vypadají fakt líp. Než Yowabushi. Yowabushi má nádherný covery, ale to, co je vevnitř, je fakt škaredý. Jako. Tak to je brutální. Takže to anime medvědí službu, protože to anime z toho vytřískalo maximum. OK, 9. Terraformars. A Terraformars si polepšila. Polepšila, což... Hej, je to překvapivý. Anime, ale... No, ono právě anime bylo jako špatně na... přijatý. No úplně, ale asi to pomohlo, jestli ta manga se pořád drží. Já fakt nevím, Já věřím tomu, že to je fakt dobrý. Jako, mě to bavilo to anime, ale ono bylo ukončené prostě mega otevřeně po 13 epizodách a nic to neosvětlilo, jo. Asi jo. Hej, určitě jako si myslím, že kdybychom to měli takhle v mangách, tak to přečtem jako zdravosti.
Osmička Blue Spring Ride. Alohaaru Ride. Alohaaru Ride. A taky to bude naposled, co bude tak vysoko, protože manga skončila. Skončila, no. Takže si myslím, že už to bude klesat a klesat. Nicméně na jakoby, Shoujo je to velmi, velmi hezký, když se dostane no, mezi ty to, nejvíc mainstreamový. To je super. Jako. To je paráda. Protože když se podíváš na zbytek, tak to jsou prostě šimeně jako právě. A tady už je to hodně jakoby, close, jakože ty rozdíly nejsou tak velký. Prostě Terraformars má nějaký 2 330 000 a Blue Spring Ride má 2 326 000, takže to jsou fakt drobnosti. Sedmý místo Naruto, který klesnul, ale vůbec mu to nemusí vadit, protože taky už skončil a pořád se drží. Ten TSLS by drží ještě hodně dlouho, v té top 3000. Každopádně na šestém místě právě ten zmiňovaný Tokyo Ghoul, ta původní série. Mm-hmm. Tam se dokupovávají volumka. Jako Tokyo Ghoul je fakt hype, který mě minul. Určitě. I když uznávám, že anime je povedený, ale prostě nechápu to. Ale trošku mi to mrzí, no. Ale to opadne prostě. No jo, tak jako jsem rád, že to nedrtí úplně ty úplně tu top 3 jako. Právě. Každopádně, pátý místo, takový to druhý bramborový místo je IQ. Volejbal, protože jsem to dal do novinek, víš? Já to, že můstek. Já mně to došlo, ale mám to taky musí. IQ je super, a tady to ukazuje, že momentálně ze sportovek je to nejoblíbenější. Určitě, a podle mě je to lepší než Kuroko, protože to má i vybarvený trošku vedlejší charaktery prostě a vybarvenější. A působí to fakt líp jako. Souhlasím, je to prostě ličtější. Ale možná to taky tím, že jsme muži. A já to nechápu, ty jsi to taky, se bys takovou roku tak líbil. No líbil, ale já jsem ti to zkazil určitě. Líbil, ale prostě potom pak si otevřel svou mysl a pohlédl do Haikyuu. A víš, co se ale stane, až koukneš, že vám už jáha žive? No. Ty úplně zapomeneš na Kuroka, úplně, ty nebudeš ani vědět, že Kuroka existuje. Nej pohodě, ležeš. Není čas. OK, čtvrtý místo, Attack on Titan, sešup velký, jakože... V číslech hlavně, minulý rok to mělo 7 milionů, 8,5 dokonce, 8,4. A teď to má kolik? 5. 3 miliony, jako to je slušný, to je fakt slušný, to jsou dvě volumka One Piece. No. velký sešup, jako... Jde o to, že vlastně nevyšlo toho tolik, vyšly asi jenom pár volumek, jestli vyšlo kolik je volumek. No lidi dokupovali už to, co vyšlo jenom za ten půl rok. No, dvě, tři volumka. A navíc jako... anime skončilo. Na 2-3 volumka, aby tam bylo něco kolem 5 milionů, plus dokupování starého. Vždycky jde o to načasování u těch mank a tady prostě to načasování těch titánů nehraje do karet. Nicméně teď přichází velký fail, podle mě. Úplně největší gigantický, jaký může existovat. Já jsem čekal, že ten úspěch díky anime se zvýší, ale tohle jsem nečekal ani za prd. Jako tam je boost skoro o polovinu. Třetí místo. Assassination Classroom. Prostě a... Třetí zabíháků. 5 233 000. 31, no. Hej, ty vole, to je mazec. Jako na mangu, která prostě je, dejme tomu, komorní. No. Je to vtipná gegovka, kde prostě máš... Já to fakt nechápu. Ne, my jsme nejsme Japonci, nejsme divní. Hej, to je neuvěřitelný. Jako dívej, jako já mu fakt leskám za to, co dokázal, to je neuvěřitelný. Určitě. Ale jako... Ale spolu, četli jsme první kapitolu před těma třema, čtyřma rokama a říkáme si, co to je za pičovinu prostě. A to jsem říkal já, ty jsi ještě, hele, to není špatný. No, ale pak už jsem taky to říkal. Za 2 týdny úplně se mnou souhlasil, jo. Prostě fakt zvláštní, jako. A... Je to zvláštní hrozně, jako, nechápu to, ale... Tohle je stejný hype, jak prostě... Musím autorovi a té sérii fakt uznat, že dokázali něco podle mě nemožného. Prostě a vlastně. Klobouk dolů, i přesto, že tu sérii nemám rád, fakt klobouk dolů. Druhý místo, no, One Piece. Možná si teď všichni, cože, protože není první. A teď přijde to, co vám štěpa vysvětlí určitě. One Piece je prostě na 7 milionech a... 7 046 000. To je kurva hodně. Protože během toho půl roku vyšly One Piece 2 volumka. Což znamená, že jako když vezme tady, by jedno volumku prodal kolik? 2,5. Jo, tak máte 5 a zbytek. Někdo dokupuje ty starý, vole. To je prostě mazec. Zatímco na prvním místě máme Nanatsu no fucking Taizai, tak u Nanatsu se koupilo všech 12 volumek. Přesně tak. A protože to zašlo anime. A to vám dělá ten rozdíl, takže tady je to vysvětlení, jak to, že prostě vám být není první. Jo. Musíte fakt brát potaz to, že, jak jsem říkal, jde o to načasování. A Nanatsu dostalo anime a lidi začali kupovat kompletně celý pakl volumek. Přesně tak. Kupovali to, to bylo 12-13, když to začalo? 12-13 volumek, který bylo venku, no. Teď vyšlo 14. Takže tam opravdu jde o to, že zatímco Nanatsu na jedno volume prodá 700 až 800 tisíc. Mm-hmm. Což je super výdělek na mangu, která mega, tři mega. Roky ani ne v podstatě. Tak vlastně ten časák Shonen Sunday, no.
tak to dokonce to má úspěšnější jakoby ten boost než Fairy Tail. Takže já jsem za to mega rád. Takhle, ale na nás bude takhle. Jako. Což Fairy Tail říkám proto, protože to vychází ve stejném časáku. Ale chtěl jsem říct, že zatímco právě 700 až 800 tisíc prodá na jedno volumko na NACu, tak One Piece prodá trojnásobek na jedno jediné volumko. Čili tady jde o to, že One Piece v tom daném období za ten půl rok, za těch 6 měsíců vydalo méně volumek než na NACu. Proto teda je na NACu první. Na konci roku si myslím, že se to obrátí 100%. Jo, a na NACu podle mě jako zase bude klesat, jo, bude zase to se nějak s Titánama. Ano. V první polovině Titáni předběhli One Piece. One Piece v druhé už ano. Se naopak. Ale prostě jde o to, že pořád je to úspěch podle mě a hlavně na mega, NACu, mega. To hlavně zaslouží. Souhlasím. Víc než ten Attack on Titan, jo, 100%. Prostě... Na NACu byl pro nás fakt takový to, co nás úplně dostalo do srdíčka. Ano. Tak jako jsme to začali číst, začali jsme to hltat, všude jsme to hypovali. Je to prostě kombinace zajímavých prvků jako do sebe. Je to fakt, není to nějak extrémně originální, ale kloubí to do sebe všechny jako naše oblíbené věci dohromady. Určitě. A je to strašně super. Takže tak, no. Spokojený s žebříčkem? No až na ten Classroom a Tokyo Ghoul, tak jako jo. Přál bych si jako, že samozřejmě, aby Vortega třeba byl výš, nebo to rychlo tam úplně není, že jo? Ten se teda bohužel opět spadl někam. Je to háj. No, vidíme, co jak bude příští, jak bude druhá polovina roku. Já bych se vůbec nedivil, kdyby se tam dostal už ani boku. Mohl protože 400 tisíc na volumko už má, takže... To tam bude. To tam bude, minimálně v top 20 to bude. To bude špatný. Ten neuvěřitelný. Je to skvělé. No, takže my bychom to rádi ukončili. Ty za to stěli dohodili. Krásný. Rádi bychom zachovali tenhle formát. Tři témata do hodiny. Napište nám, jestli se vám to líbilo. A jestli ještě něco chci říct? Řekněte, která z těch segmentů, nebo co vás třeba baví nejvíc, nebo co byste chtěli zachovat, po případě určitě jakýkoliv koment, kde bude nějaký tip, co byste mohli rozebrat. Jako máme... My máme v hlavách jako miliardy témat, ale spíš jde o to, jako co by vás třeba i zajímalo, pokud třeba uvidíme, že o to i někdo jiný má zájem, já nevím, prostě, že tady je smutné, že to tak nefunguje. Tam, když někdo napíše koment, tak ho skoro nikdo nelajkne a tím pádem my nevidíme, jako jestli by o to zájem bylo. A ankety dělat je zbytečnost. No, uvidíme. Každopádně 100% pište komenty, jako jakýkoliv, i když jenom tam je napsaný super nebo cokoliv, nám to fakt pomůže k tomu, aby jsme se rozhodli, co dál s tím. Jestli s tím pokračovat nebo ne, podle mě je to taková, napadlo mě to jako zajímavá alternativa vůči tomu, my že na kanálu je prostě mlčenlivost a název bude strašně cool určitě. A věřím, že to bylo Plky z Amazon. Plky z Amazon. Plky z Amazon, volume 1, končí právě teď, mějte se hezky a čau. A teď ty kredejsa.